A, už jsem slyšet, výborně. Čau lidi, ahoj. Nugeta asi ještě není, protože jsem viděl, že má zapnutý stream, takže ten dojde za chvilku a nahodíme timer. Počká, ve 20.00 je roleplay, PPV. Ale tak jako 24 hodin Lost Arku, musím to něčím jako okořenit, ne? Hele. Hej, já za to nemůžu, oni si doslova včera vymysleli, že na mě tu vanilu přepíšou, takže já jsem teďka majitel toho bordelu, ty vole. A dneska... Vítám vás postoj s Erdinem. Dneska mi píše Jayten, že tam nikdo nebude moc bejt. Petře, děkuji ti za subíka. Zjistil jsem, že otvíračku máte od 21.00, tudíž bych se za vámi stavil nejspíše někdy okolo 20.00, pokud se nebude dít nějaká mimořádná událost, nebo je potřeba mojí asistence. V tom případě bych vám dal vědět co nejrychleji. Hezký den, K. Kendrick, šéf LSFD, požární inspektor a investigátor. Já ve 20.00 budu muset na skurvený GTA RPčko, aby tam přišel borec a udělal požární inspekci. Já myslím, že hry mají být zábava, ty vole. Kurva. Hej, ale je to jedno. Je to jedno, protože... To Lost Arku bude tak či tak hodně, jo, jako prostě budeme hrát celý den Lost Ark, tak bude fajn trošičku zkombit s tím GTAčkem. A je taky dobrý mít něco v záloze, protože u těch MMOček víme, jak je to nevyspytatelný. Víme, jak to může být nevyspytatelný, může se taky všechno dojebat, může být fronta, vole, půl století, může se něco stát se serverama. Ale dívejte. Goose Goose Duck má novou aktualizaci. Přidali Sveinu demolicionistu. Demolicionistická kachna. Dávají bomby na ostatní hráče, bomby automaticky se aktivují po nějaké době a explodují po tom, co vyprší timer. Dejte bombu někomu jinému, než bude pozdě. To musí být prdel jak svině. A ještě upgradenuli Gravy Husu, na kterou Pepa nadával minule. A vlastně... Gravy teďka po každý, co je někdo jako poblíž, tak zajebe tu husu místo ní. Čau, ty budeš mít povolený dropy na Lost Ark? Hele, jsou dropy od nějakých určitých lidí, ale u každého streamera, který má dropy povolený, tak budete moc dostat tady čestu s liškou, jo? Čestu, ve který bude, nevím, jestli si můžete vybrat, anebo náhodná liška, ale tady tohle peta z toho dostanete. Pak samozřejmě jsou nějací určití streameři, kde to budete moc farmit. Koukám, že udělali nějaký PvP turnaj. Víte, co přidali do té hry? Prostě Amazon Godlike. Už při launchi v PvPčku budou customky, chápete to? My už od teďka můžeme dělat nějaký custom turnaj v Lost Arku. To bude best, to bude boží. Už teď si můžeme, já se normálně tak těším. Bad chest, hlavně hlavní a vedlejší je vedlejší, počkej co? Ale testy, které byly na Lost Ark, nemaly žádné problémy, lagy a tak dále, či? No neměli no. Od Slíku děkuji ti za subíka, děkuji. Dobrý den. Nemali se Slíku za 13 měsíců, vítej zpět. Hezké pořád vejstím prachy. nevejstíš. Já ty prachy si vezmu a udělám si z toho radost. Takže rozhodně to vejs není. Ty děláš svýma prachama mě šťastnýho. Můžeš nemluvit o Lost Arku, dokud ho nebudeš hrát, prosím. Dobrý den. Tak jako lidi musí být, jako musí vidět, na co být ready, no, ale fajn. OK. Hele, začali jsme trošičku dřív a musím zítra udělat vole, takže se koukneme na vole, pak se koukneme chvilku na Pokémony. Že jsem to slíbil. Matt, pávě, děkuji za 52 měsíců, vítej zpět. Fiala představí vlastní čau lidi. Já vám ukážu, jak vlastně probíhají ty novinky, jak to vybírám. Otevřu si novinky.cz, Fiala představí vlastní čau lidi. Jak se v seriálu 90 vidí tehdejší kriminalisté? Za vrcholem Omikronu Praha už zřejmě ano. Nice. Jako jo, no, jako v tuhle neděli bylo o 15 000 nakažených míň než minulou neděli.
Ledový Pekin, dominaci Ledecké a s její předchutní oblečením Brazu s Gabrielou Soukalovou. Takže Ledecká zase vyhrála zlatou, jo? Ty vole. Let's go. Já vždycky si to uložím takhle do záložek. Ukázala dominanci vnitřní sílu, kterou ničí své soupeřky a Československé Ester Ledecké slaví se první zlato z letošní olympiády. Krása, Ester, pěkně, pěkně. Neměla náhodou zranění nějaký, nebo Ester Ledecká to asi nebyla, ne? Vole živě, přesně tak. Ženu obviněnou z vraždy může na Mělnicku pustit z nemocnice. Kriminálka si ji hned odvezla. Relatable. Teda jako... RPčkově, no. To je ta, co mu uřízla koule, no. Nebo péro, teď si nejsem jistý. To se fakt stalo. Do lomu Velká Amerika spadla žena, na místě zemřela. Unlucky. Muž podezřelý z vraždy ze na Děčínsku skončil ve vazbě, za stejný čin už byl trestán. Si vole, to jsou furt nějaký vraždy, já si myslel, že jsem v bezpečným státě. Pfizer loni zvýšil čistý zisk o 140%, tak samozřejmě. Muži vybuchlo při pálení slovice na Klatovsku destilační zařízení. Jaj. Eru navrhuje prodavatele povinné pojištění, Topolánek se vrací do čela teplárenského sdružení, ježišmarja. Auto vyletělo do vzduchu a srazilo chodkyni. Kamera zachytila nehodu v Praze. Ty pičo! Dobrý den. What the fuck? Ne, tohle není video z Ruska, takový to hit dostala dnes jedna má nemovitost. Doufám, že jsou všichni aktéři v pořádku. Ty kokot! Já to ukázat nemůžu, protože tam bylo, že letí auto, je tam vidět člověk, jak leží na zemi potom. Laksky, Runere, děkuji ti za 3 měsíce, vítej zpět. Hej, sorry ty vole, jakože ve všem vidím GTAčko, ale v tomhle zase vidím GTAčko normálně. Najděte si to na novinkách. Když si jedete na 13.44, tak to tam je s obrázkem sanitky, ty vole. K čemu máš zaplay BlueStacks? Mám tam tenhle Raid Shadow Legends. Raid Shadow Legends Reviver, proč nic neslyším? Aha, protože mám vypnutý zvuky. Kuku. Dobrý den. Thank you for the raid, Herden. Ty vole, z čeho hrát? Nugete, děkuji za hosting. Nugete, dej mi tam timer, prosím, jo. Ale vidíte ty animace? To je prostě Raid Shadow Legends with extra steps, tyjo. Strašně to zaujalo ta hra. A hraje se to i líp. Myslím, je to takový modernější zpracování raidu. Protože třeba asi největší rozdíl v tom, jak je to takový modernější, je ten, že prostě místo toho, abyste venčili ty low level hrdiny, abyste je pak mohli nakrmit do jiných, tak veškerý expy, který jsou nad rámec prostě těch postav, tak se vám uloží jako žele. A vy pak to žele vrážíte do těch postav, místo toho, abyste ty postavy museli takzvaně venčit. Pak má již 7 měsíců, protože jsem to neslyšel. Romany Lucine, děkuju moc. Močíku, děkuji za 15 měsíců. Vlak z Komárna lidem nikde nezastavil, strojvědci nadýchal 2,5 promile. Oprava Barandovského mostu má odstartovat počátkem ledna, května, nežádejte vyšší plat. A tohle je důvod, proč to dělám off-stream, no. Nechal jste na svobodě zneužívače dětí, obvinil Johnson šéfa opozice Starmera. Za gynekologická vyšetření pacientek dostal neurolog podmínku. Co? Cože? To jako přijde, vole, borka, co má epilepsii k neurologovi a on řekne, hej paní, musím se vám podívat na pipinku. To je šulin. Hoří konflikt, rychle přijeďte, policie rozhádnila strkanici 15 lidí v centru Prahy. Ty vole, gangový války, jo. Hrozí tady nějaký konflikt, přijďte sem, rychle. Já si tady jde taky, ale starýho. Rádi,
prosím tě, byly tady nějaký domcováky, máme dva zajištěný, pak ti to dám, všechno musíme teda dokupit. Chcete tam ještě pomoct, nebo dobrý? Ale ještě možná jednu hlíčku, jedna tady. Ty vole. Pac-Man. Romanius, děkuji za 7 měsíců, už je to tady. Už je to tady. RP reference, já nic neříkám, ty vole. Tady před tím barem, jsem byli svědkem nejdřív verbálního a posléze fyzického napadení ve osu, jo. Takže tady říká karvačka a vzhledem k tomu, že ty aktéři se odmítali uklidnit, pokračovali dál napadení, takže použiť bylo použiť prezentací prostředku. Neříkám nic, neříkám nic. Neříkám nic. Evropská komise podpoří desítkami miliard eur výrobu čepů v Evropě. To je super, Andrej, to je super a víte proč? Končíš. Protože se ty čipy budou vyrábět u nás. Jak to jde dnes. Díky Tajvanu. Mr. Boru CZE, děkuji za 50 korun. To teprve uvidíme, jak to bude probíhat. Letiště Praha chce být do roku 2050 uhlíkově neutrální. Mhm. Český laserový systém, Putina varoval přes zločinu válečnickou politikou generál ve výslužbě. Oh můj bože. Hele, necháme to asi na ráno, tady tohleto, jo. Necháme to asi na ráno, tady tohle dělání, vole. To je prostě takový na, jo. A zase je to začátek streamu. Ale já jsem si to nic nepřipravil. Do prdele. Já jsem myslel, že to bude zábava, ale nemůže to být zábava. Ahoj, jen friendly reminder, jestli víš, že když dokončíš main quest linku v Lost Ark, tak dostaneš takzvaný power pass, sice jako boost a jen si víš, že můžeš získat druhý tím, že když neskipneš ani jednu cutscénu během hraní. Hovno! Jako fakt? A ty cutscény jsou dobrý, takže já nemám problém, no. Koukni na nějaký v analýzi těch patch notes, co teď vyšlo. Ne, hej, víte, co teď uděláme? Půjdeme si zahrát Pokémony na nějak hodinku, abych se konečně na to mrknul, na ten Pokémon Legends Arceus. A nějak hodinku, půl hodinky před tím launchem se koukneme na ten director's trailer a patch notes, jo, co změnili všechno od bety. Dobře? Takže já si tam píchám switch. Do switche píchám HDMI. Tak. Lost Ark zdarma bude od 11. jo? Tak. Dobrý. Ty vole, that was easy. That was easy. Jak svině, co to je? To nechci. Nechci. Polip mi prdel. Lost Ark zdarma hra, ano, přesně tak. O co, přijde ti to vtipný? Nechci. Start, jak se to ovládá? Jo, dobrý, tohle je začátek Pokémon Legends Arceus. Nic jinýho. Vítej v mé říši, která se nachází za jak časem, tak vesmírem. Tohle je nová Pokémon hra, kdybyste nevěděli, jo? Je to takový na styl Genshin Impactu, už se dochází, už se dostáváme prostě k tomu časovému období, když všechny ty firmy uviděly Genshin Impact, viděli, jak je to kurva výdělečný a úspěšný, tak si udělali svoji vlastní verzi toho. Jo, teďka už to pomalu vychází, protože samozřejmě trvalo, než to okopírovali. Space rovná se prostor. Whatever. Je to dobré, že jsi tady. Jsem to, co lidé nazývají Arceus. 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 A nyní chci vědět tvůj vzhled. Já v takovýhle hrách nemůžu bejt kluk, nemůžu bejt, dáme si tady blondýnku pěkně. Radši pedofil než dítě, počkej co?
Jaký je tvoje jméno? Mhm. Já jsem prosím vás... Pája. To je dobrý jméno, víte proč? Protože to je takový hermafroditi, víte co? Kurva. Ježišmarja, tak nesnáším psaní na konzole. Teda, víte, že Switch je nejlepší handheld konzole, kterou můžete mít? Not Uloria. Dívej, tak tohle není úplně Uloria, hele. Pája, ano, to jsem já. Pěknej, pěknej ty vole character creation. Pája! Brzy se budeš nacházet ve světě, který ti bude neznámý. Svět osídlený zajímavými kreaturami, který lidé nazývají Pokémoni. Pájo. Vyhledej všechny Pokémony a potom mě najdeš znovu. Však to má touchscreen, ne? To má touchscreen. No jako... Ne, když to mám spojený s komplem. Ježíši Kriste. Pane bože, mě je 13 zase, proč? Every fucking time, ty vole. Kde jsou knedlíčky? Momi, ty seš úplně mimo, ale úplně. Prej, proč je live? Já se poseru s tebe. Sleduješ vůbec nějaké moje sociální sítě? Jo dobrý, no, tak ty vole, jsem se teprve narodil asi. Wow. Myslíš tvoje vážení pravidelné? Jo, no. No a co, je to sranda, ne? Probuď se! O, oh, probuď se, ty svině. What the fuck? Co tady dělá Artix? Seš naživu, moje děvče? My girl? Jo, co to kurva? Co to má za čepici? Docela si mě vyděsila, jak si spadla takhle ze vzduchu. Ta z nebes. Ale díky bohu vypadáš, že jsi bez jakéhokoliv zranění. Kdo jsi? Kde jsem? Kdo jsi? Já bych se tě rád zeptal na to samý. Teda jako spadla jsi z nebes, chápeš? No tak, kdo to kurva dělá na světě? Grafikách z Metinu, to je Switch, kámo. Jo, takže jako, co máš jinýho, lepšího, jako alternativu ke Switchi, možná tak mobilní telefon, že musíš čekat, že ta grafika nebude úplně jako nejlepší. A taky je to přizpůsobený na menší displej, to mám roztáhnutý. Musím říct, tvoje oblečení je neobvyklé. Asi se nebudeš znát s těmihle končinami, co? Nevím. Aha, vidím. Tak to seš docela v problémech. Ty pičo, mě není 13, mě 8. Mě normálně 8. Já hraju za Terezu. Mohl bych ti nabídnout nějaké... vodítka. Ne, directions, nějaké... Mohl bych tě tady trochu... navigovat. Máš místo, kde bys mohla přebývat? Nevím.
Takže ty tam nikoho neznáš a ani nevíš, kde přespíš. No, tak to je kurva problém. Chceš si jistá, že budeš schopná přežít? Nevím, co mám dělat. Aha, vidím. No, žádný gentleman by nenechal osobu v nesnázích. To překládat nebudu. To taky ne. Pliš pleš. Já jsem úplně zapomněl. Zrovna jsem chytil tady tyhle utečenecký pokémony, když si spadla z nebes. Je to skoro jako kdyby věděli, že se tu objevíš. Ale víš vůbec, co to je pokémon? Jo, vím, prosím, nevysvětluj mi to. No, tak to je úleva. Když jsi spadla z nebes, tak aspoň máš nějaký základní znalosti, co? No, tak tihle tři pokémoni patří mně. Jaké to... jakýmkoliv způsobem, jaký... Prostě jsou to záhadný kreatury, kurva. A jak se jmenuješ ty? Takže ty se jmenuješ Pája. Tak to má docela zajímavý... Prostě zní to zajímavě, to jméno. Určitě to má nějaký hezký. Určitě to znamená něco hezkýho. Hele, Pavel znamená vyloženě malý. Já jsem prostě malý. Malý Mikeš. Ach jo. A omlouvám se, já jsem si samozřejmě nepředstavil. Moje jméno je Laventen. Jsem něco jako pokémoní profesor. A to znamená, že jsem vědec, který hledá prohloubení našeho poznávání pokémonů. Ano, pokémon jako tady tihle... kurva fix! Moji drazí pokémoni, proč přede mnou zase zdráte? Moc se omlouvám, ale možná pomohla bys mi je chytit, prosím. Počkejte vy tři, počkejte! No, to má běžet na 30 fps. Je tohle. How convenient. Je tam zářící, pípající objekt. Tamhle. OK. Co to je? Našla si něco, co vypadá jako telefon. Jaká náhoda, je to pravděpodobně tvůj telefon, ale změnil svůj tvár, aha. Cítíš zajímavou sílu, která z toho vyzařuje. Backstreaksův thumbnail. Objevila se zpráva na obrazovce. Předávám ti tento ARK telefon a tvoji misi, vyhledej všechny pokémony. Okej. Okay. Okay, mám inventář. Pája, nic jinýho. Safe leda. To vypadá to úplně jak Zelda. Prostě vzali Zeldu a předělali modely na pokémony. Další jsou pryč. Jsem rád, že jsi přišla k mojí záchraně, můj nový příteli z nebes. Snažil jsem se chytit moje malé utečence tím, že jsem na ně hodil nějaké pokébaly, ale nejsem v tom nejlepší, vidíš? Já byl bych rád, kdybys to zkusila ty, ale možná bych ti měl o tělech třech něco nejdřív říct.
Tady tenhle je roulet. Ten je cute. Roulet může fotosyntezizovat jako kytka a taky bojuje svými ostrými pérami. Ty vole, má ostrý péra, toho chci. Už jde mi, nebo mě, já to asi nechci vidět, jak to vypadá. Tady tohle znám, tenhle z druhé série. Syndaquil. Oheň Syndaquil v svých zad po každý vyjede, když je překvapený nebo nasraný. Fum! Ježišmarja. Tenhle Pokémon u jezírka je Ošavot. Ošavot si lehá, když pluje na vodě a může bojovat pomocí tý lastury, co má na břichu. Pliš pleš. To je hnusně jak prdel, ty vole. Beru sovu. Dobrý. A skoro jsem zapomněl říct tu nejdůležitější věc. Jak chytat Pokémony. Dobrý den. Šíku, děkuji za 25 tisíců. Alenkové, děkuji za 25 tisíců. Tady máš, moje dívko, Pokébaly. Víte, jak jsou archaický? To je zajímavý take, to je prostě Pokémoni v minulosti. Házejte na Pokémon, aby si chytla. 50 Pokébalů, děláš si prdel, ty vole. Nechcete tam přistavit kamion třeba, aby to bylo... Kam to strčím, ty vole? Dej si dva za tričko aspoň. No můj bože. A to asi nepostačí jako vysvětlení, co? Omlouvám se. Vysvětlím to podrobněji. Tak. Zmínil jsem, že Pokémoni jsou zvláštní, zajímavé kreatury. Co je na nich tak zvláštního, se ptáš? No... Každý Pokémon je schopný se zmenšit do úplně malinkaté, úplně do malinkaté velikosti. A to je, kam přicházejí Pokébaly. Já si myslím, že ty Pokébaly je zmenšujou. Teď už to nepůsobí tak otrokářsky. Pokébaly jsou nedávný vynález, vidíš? Vyhoď jednou na Pokémona a... No, Pokémon se zmenší a vměstná se do koule. Jasně, já v té koule je to prostorný určitě, no. Vůbec tam není jak v kleci, vole, tam sere, vole, pod sebe. A s tím si chytla Pokémona. Vím, že jsme se zrovna setkali. Jo, zrovna jsme se setkali a už mi dal 50 koulí. Ale bojím se, že... Nemám nikoho, na koho se můžu obrátit. Byl bych fakt vděčný, kdyby si mohla chytit mé tři utečence. Tak, správná technika je namířit na Pokémona a pak hodit kouly. Je to docela jednoduché. Jo, no jasně jste dokázal. Lamo. Ale zatím... Ale zatím já jsem na to nestačil. Okej. Okay. Pokémon blablabla, hold down ZR button. Take aim. You can keep moving around to do, as you do, use right stick. Release ZR button, takže jedním tlačítkem. To je ZR button, tady tímhle čumím. Takže pravým tlačítkem. Do prdele! Kurva! No tak ryp jeden pokéball. Čekám, proč mi jich dali 50. Takže to je FPS-ko, jo? Lol, as a... Pustě. Jo, skvěle, chytila si Pokémona. Vypadá to, že máš celkem talent na tohle chytání Pokémonu, pá, jo. Opravdu užitečná schopnost to mít tady. Už jenom chybí dva moji utečenci. Ale tohle je opravdu neobvyklé, vypadá, že se jich vůbec nebojíš. Ty vole, tak kurva, to jsou štěnata posraný. Tady tomuhle už to ani nehoří na zádech. Kurva. Tam máš to.
Ahoj, bude roleplay. Můžu roleplayovat právě teď? Nemůžu tomu uvěřit, Pájo, neskutečné. Víš, mnohem víc lidí se bojí se jenom přiblížit k Pokémonům. Na to, že chytat, bravo, opravdu. Už jenom jeden utečenec zbývá, pojďme to dokončit, jo? Jasně, profesore, už jdu. Dešitý mrtko malá, tady jsi. Mě se neschováš, pojď sem. A mám tě, pičo. Abych neměl být zprostej, ty vole. Co, on utek? A to se může stát, se obávám. jak je úplně surprised Pikachu face. Ta běží za jou. To jako fakt se může stát. Pokébaly nemají 100% účinnost. Zkus to znova, stará. Mi říká stará, ty vole, těmi 8. Typický tělocvikář chce po tobě něco, co sám nezvládne. Okay, teď si můžu nechat, doufám. Fuck. Typicky si budu moc nechat jen jednoho. Opravdu ti moc děkuju. Oh, jaká úleva je mi všechny zpátky. Vidíš, tyhle tři pokémony, co si chytla, se zrovna dostavili do vesnice, aby nám pomohli s naším výzkumem. Ale prostě zatím nikoho neposlouchaj. A jak jsem zmínil, zdrhli z vesnice, skoro jako kdyby věděli, že tady spadneš. A musím říct, Pájo, docela mě překvapil, jak umíš používat pokékoule. Jak to je možný, že chytáš pokémony tak hustě, když jsi zrovna teprve sem spadla? Nemůžu si pomoct, než si myslet, že je opravdu nějaký důvod, proč se tady zrovna teď objevila. Vyhledej všechny pokémony. Tenhle objekt je Arc telefon, říkáš. To je zajímavý nástroj. Mohl by tě nějakým způsobem navádět? Jestli mě ponecháš chvilku, je něco, co bych ti rád ukázal. Víš, mám sen a to je zařadit tohodle regionu první kompletní záznam jeho Pokémonu. My v poli tomu říkáme Pokédex, takovýmu katalogu. Ty vole, to je Pokémon 1. Ano, správný Pokédex je nádherná práce výzkumu. Bude obsahovat sobě detailované záznamy všech Pokémonů, který se najdou v regionu. Ale abychom správně zdokumentovali Pokémona, tak samozřejmě ho někdo musí chytit. A samozřejmě v tom je problém, se bojím. Pokébaly zrovna byly vynalezeny, ale ne moc lidí zdokonalilo svoji schopnost je používat. A teď přicházíš ty, člověk s jasným talentem pro chytání Pokémonů. Tvým cílem je najít každého Pokémona a mým je, aby všichni Pokémoni byli chyceni. To je úplně situace, jak dělaná pro týmovou práci. Co říkáš? No tak, co říkáš? Vypomůžeme si navzájem. Moje děvče! Ty pičo, to je uchylný. Jasně, přesvědčil si mě. Dej mi víc koulí. Tak. Tak pro kohokoliv a odkudkoliv. Tak kdokoliv a odkudkoliv můžeš bejt, vítám tě s otevřenou náručí, pane Bože. Máme Pokédex, to musíme dokončit. Ale nejdřív pojďme tyhle Pokémony dostat do vesnice. A potom ti zařídím nějaké ubytování a najdu ti správný šaty a nakrmím tě a tak.
Ty vole, jestli mě obleče do něčeho, v čem budu vypadat, tak kurva, fakt budu myslet, ty vole, že to je Pretty Woman Underage Edition. Tímhle jsem propad, to je jasný. Taky je to pocichytat Pokémonů v éře, keď celém Pokébaly začali vyrábať. No je to zajímavý, je to určitě originální. Tyva, to je středověk ještě, ne? Děkuju za vaši tvrdou práci nás udržovat v bezpečí, moji dobří strážníci. Tady tato mladá paní mě opravdu pomohla a mým Pokémonům, takže doufám, že odpustíte, že jsem ji sem vzal do vesnice na chvíli. Odpustěj, dobrý, fajn. Ty vole. Ty vole, to je fakt... Ta holčina je nějaká chlapácká, protože jí je 10, ty vole, ještě nebyla v pubertě ani. Že se jí nevyvinuli vaječníky, ty vole, co bys čekal? Jubilaj vesnice. Kurva, to jsem nedočet. Tato cesta je nyní známá. Kurva, ty vole! Tato vesnice byla vystavena před 2 lety. Kurva! Nevíme moc o místních Pokémonech, tak se lidi obávají se mít. Tady před náma je Galaxy Hall, to je hlavní budova celého města. Můj bože, já to nestíhám překládat. A do prdele, skoro jsem zapomněl. Potřebuji jít a nahlásit, že jsme úspěšně navrátili uprchlé Pokémony. Mohl bych tě požádat, aby si na mě počkala v kantýně. Jo, takže mě chce ožrat teďka, jo? Dobrý den. Je to jenom za tímhle mostem doleva. Říká se mu Wallflower. Okej. Okay. Giri, děkuji za resub. Vypadá ti telefon. Ukazuje ti to, kam bys najít dál. Aha. Guidance markers, okej, okej. Dobře. Use the button. Minus button to view the map and on your ARC phone. Okay, dobře. Ty jsi tak mě omámil, ty vole. Vošoustal mě. Vymazal mi mozek a pak mě, vole, odnesl na tu pláž a pohodil prostě úmyslně telefon, do kterého mi teďka bude posílat instrukce. A nyní jsem jeho sexuální otrokyně a dobře, já už přestanu, ty vole. Oh, nejseš nějaká podezřelá, no jsem strašně podezřelá, ty vole, mi 8 a mám tričko s obrázkem. Jsem tajný agent. Wallflower je jenom pro lidi z Galaxy týmu. My máme místa pro outsidery prostě. Jdeš dál. A je můj rival. Kdo kurva si? Teda, kdo... Já to... A co to je za zvláštní ošacení, co nosíš? Pokémon by ti mohl přímo se proříznout. To není žádná ochrana, ty tvoje hadry. No, aby ses tam mohla dostat, někdo se za tebe musí... Někdo se za tebe musí postavit. Okej. Okay. Byl to profesor Laventon, vy dva se znáte. Je z regionu docela dost daleko odsud. Ne moc spolehlivý cápek, ale... Pořád mu utíkají Pokémoni. A tak, 3 z nich zrovna teďka utekli. Kdybych zrovna si nedával šlofíka, potom
co mě nějaký Pokémon trefil útokem, kterýmu se říká Thundershock, tak bych je určitě už chytil. Ale profesor, no... Bohužel je to, jak Ray říká. Jsem... Ty seš taky, jsem docela nešikovný cápek, abych to řekl mírně. A! A jo, to říká Laventen. Jo, takže on je Ray. Všechno bude teďka dobrý. Pája mi pomohl, pája souhlasila, že mi pomůže s naším Pokédexem. A jakože se připojí do Survey Corpu. To jako tě napadlo, že to je dobrý nápad. Nemůžeme prostě jenom tak vzít jakýhokoliv člověka, který si tady vole potule kolem divočině. Já to povolím. Vypěčota je přísná. Teda pokud tento individuál bude schopný přispět do Survey Corpu, samozřejmě. Jsem kapitán Survey Corpu Galaxy týmu, můžete mi říkat Sylene. Profesor Laventon mi řekl, jak si mu pomohla securenout jeho Pokémony, když mu utekli. A nyní to vypadá, že... by byl rád, kdyby jsme tě nakrmili a dali ti ubytování za tvoji práci. Tak určitě. Tak určitě. Ne, mě 3000 let, ale jsem uvězněná v těle 8leté dívky spíš. Vypadá, že tě je tak 15. Docela dost stará na to, aby se s nám vyplatila. Ale prostě nemůžeme vzít jakéhokoliv cizince, který se sem vole zabloudí, bez jakýhokoliv ponětí, jaký má schopnosti nebo původ. Zítra uvidíme, jestli se nám můžeš prokázat, že za to stojíš. Aha, dost rozumné rozhodnutí, kapitáne. No, přidal byste se k nám na nějaké jídlo. Jsem si docela jistý, že máte spoustu otázek pro našeho návštěvníka. Dobře, to je v pohodě. Já radši jím sama, takže... bych si přála, aby mě u toho jezení nikdo nerozstyloval. Zdár, v kolik začíná Lost Ark, děkuji. Chtěl by to ještě jeden timer, no, na 6. Aloof as always I see, to je... samotářská, co znamená aloof, čete? No, tak nic. My ostatní si můžeme sdílet jídlo a nějakou příjemnou konverzaci, co? Benny, ty vole! Dobrý den. Počkej, co? Aha. Čau, Pavle. Čau, polevko zadru. Benny, starý kamaráde. Jako vykle bramborový moči. Půj, Tyxel. Jestli můžeš. A dneska třikrát, prosím. Skvělý jídlo, Benny. Moc děkujeme. Tvoje bramborový moči nikdy nesklame. Kde jsi tohle vůbec cizince našel, profesore? No... víš, jak je ta velká díra v oblacích? Ten, kterým lidi říkají... trvina v časoprostoru, ty vole. Oni tam mezi bambusama žerou, vole, moči z brambor. Mají brnění ze dřeva, ale když vidí díru v nebesích, tak vědí, že to je trhlina v časoprostoru.
a ne nějaký bůh třeba. No, tak naše nová kamarádka tím přímo propadla. To byl vtip. No tak, jsem vědec. Mou prací je pozorovat a vysvětlit všechny a jakékoliv fenomény. Zabývám se pouze fakty. A víš, že tady je hodně Pokémonů tady v Hisui regionu. No jasně, jsou tady úplně všude, v trávě, v lesích, v oceánech. Je to na nás, Survikorpu, abychom je studovali a zjistili, jaký to jsou kreatury. No, tak víme dost tohle. Pokémoni jsou opravdu... strašidelné stvoření. Je to skoro nemožné vědět, jaký schopnosti mají, nebo jaký věci můžou dokázat. Můžu už hrát? No, ale tady právě přichází Pája. Úspěšně chytla 3 Pokémony. 3 rychle po sobě, chápeš? Nikdo v Galaxy týmu není schopnej takovýhle věci. Tohle znamená, že konečně můžeme začít výzkoumávat Pokémony. Ty vole, to je fakt něco. My si říkáme, že máme štěstí, když se nám podaří chytit jednoho divokýho Pokémona. Zatímco se bráníme jejich útokům. No, jako abych samozřejmě byl férovej, tak Pokémoni, co utekli na pláži, tak neutočili. Ale klíčem chytat Pokémony je se dostat dost blízko na to, abys mohl zamířit svým Pokébolem. A vypadá to, že naše nová kamarádka se vůbec toho nebojí. Má vůbec Surikors povoleno si užívat jídlo s takovýmhle cizincem? Váš kapitán nyní si objednal 10 celých porcí drbramorového moči. Víte? Je docela na hraně z toho pomalého přístupu na tom vašem Pokédexu. Intro Pokémon je dlouhé, trvá přes hodinu, ty vole. Ale ještě to musím překládat. Já si nepamatuju, že ale v tom starým... Sorry, hrbím se. Já si nepamatuju, že ale v tom, co jsem hrál na PC, že to bylo nějak dlouhý. Jsem si jistý, že kapitánka přestane jíst ze stresu opravdu brzy. A nyní se nažer, Pájo. A přemýšlej, jestli se dostaneš do Galaxy týmu, už nikdy se nebudeš muset obávat, kde se najíst. Tým se stará o potřeby všech svých členů, a i když ti členové spadli z nebes. To je hezký. To je krása, jak jsme se nažrali, teď budeme spát. 15, ty vole. Chápete, že já v 15 jsem byl stejně vysoký, jak jsem teďka. To bylo opravdu chutné, opravdu chutné. Jsi ohledně to docela relaxovaný. Víš vůbec, jestli... že se k nám Pája nemůže připojit, pokud neprojde zkouškou. Neboj se! Mám kompletní důvěru ve schopnosti, Páji. Doufejme, že ta důvěra je na místě. Pája, jo? Tak dnes večer ti aspoň pro dnešek dám místo, kde můžeš spát. Můžeš použít tady naše místo. Většina chce hrát za Berserka, to si děláš prdel. Ono je to přejde, ty vole, ono je to přejde. Ale jestli selžeš v tom projít zkouškou, co ti dáme zítra, tak musíš dál. Budeš vyhozená z vesnice, aby se setkala se svým osudem. Nebo možná svou smrtí. Ty vole, Pokémoni hra a řekla smrt? Ty vole, o můj bože.
Mám, jsem se rozplakal, nechte toho. Kapitánka Celine jak Hisu, s tím způsobem, jsou oba docela dost tvrdí. No, no tak, no tak. Jenom se snaží tvářit tvrdě, aby nás udržel bezpečí. No, ať je to jak, tak jakkoliv, myslím si, že je na čase, abychom šli spát, co? Je dobře, že nikdo nemůže spadnout z postele. Tak to je, když tady spíme, tak tady, tady spíme, dokážu si představit, že náš nový kamarád má spoustu padání pro jeden den. A s tímhle vám přeji dobrou noc. To, že já nespím u profesora, what the fuck. OK, hezky se vyspí. A pořád lidi, co padají z nebes, to je docela příběh. Napadlo, jestli tady hrbení nemá příčinu někde jinde, nepotřebuješ náhodou větší font na monitoru, nebo se možná přisunout blíž, než si dát monitory výš. Já nevím, já to dělám celou dobu, já prostě... Možná, když budu mít dost velký monitor na to. Já prostě jsem... Já nevím, no. Já nevím, jak chci mít prostě ten monitor v zorným poli, já prostě chci být zažraný do toho a vždycky všechno, co dělám, tak chci být plně investovaný. To kurva. Ty vole. Let's go. Budu moc vařit, jo. Okay. Mně se líbí, když hry začínají takhle, prostě gothic feels, tyhle, started from the bottom. Že vyloženě jsi nějaký cizinec a musíš se začlenit do toho kolektivu a musíš pro ně dělat testy a tak. OK. Já mám saveovat, OK, OK, autosave funkce, jasný. To jsou asi typy, tohle survy, OK. Jdem spát. Ano. Už můžu jít chytit nějakýho Pokémona, kurva. O, vyprojou mi ovladače. What the fuck? Ty vole, bobři. Prostě, to je Pikachu. To je určitě, no to nezní jak Pikachu. Další den. Hej, ty tam, jsi z hůru? To byl nějaký hustej blesk včera, co? No, mimochodem, jestli jsi z hůru, tak pojď ven. Da, už běžím. Vyspal jsi dobře, vím, že to není moc lehký v divné nové zemi. Raději bychom neměli nechat kapitánku syn čekat. Rychle do základny. Pikachu není v syně, ale v kantě. Ty vám je všude. Pikachu je všude, aby si nemohli dovolit. Tady jsme, Galaxy Hala. Co si o tom myslíš? Když jsi viděla někdy tak velkou budovu. Nevzdávej to, měj oči otevřené. Divocí Pokémoni jsou všude, točí ze všech stran. Vyslal jsem svého partner Pokémona, ale proti celý smečce nemáme šanci. Tohle, co se stane, když budeš moc daleko. Ale Medical Corp tě spraví. Ty vole. Konečně jste tam schopní hrát s tím, že ti Pokémoni jsou schopní ublížit lidem, ty vole.
Uvědomuj si, že když selžeš ve svý zkoušce, tak tě vyhodí z vesnice a mohla bys umřít tam venku. No, můžeš možná ještě dřív, než... No, umřeš možná ještě dřív, když nebudeš mi... Jestli budeš muset udělat tenhle zkoušku bez Pokémonu. Pokémona, co je tvůj partner. Aha, takže mi dejte Pokémona. Kapitán Silin, madam. Přivedl jsem Páju. Můžeš vejít. Budeš pojmenovat Pokémy podle nás, ty vole. Robert, já mám teďka tolik her, ty vado. A nevím, když se k tomu dostanu znova. Dokaž nám, že jsi dost schopná tím, že půjdeš do Obsidian Fieldlands a chytneš 3 různé druhy Pokémonů. Bidoof, Starly a Shinx. No hurá. Hnedka 3 druhy, ale nikomu z nás se tohle nepovedlo. No, nechytla včera 3 různý Pokémony. Moje zkouška by měla být pro ní dost jednoduchá. Jestli profesor nepřeháněl věci, samozřejmě. Galaxy Team nemá žádný prostředky pro ty, kteří si jenom berou, aniž by dávali. Jestli chceš zůstat, musíš nám dokázat bez jakýchkoliv pochyb, že jí budeš pro nás užitečná. Učím ti jeden z batohů našich Survicorp, abych si ho brala po každý, co budeš potřebovat poli. Jo. Furt nevidím žádný kozy. Ta nějaká nasraná je, no. To, co máš na sobě, vůbec nepadá k tomu našim batohům. Hej. Budu od tebe čekat, že se do toho zapojí, že si se cokoliv pokazí. Co? Zde stejně nechají chcípnout, když se lžu. Activate guide. Guiding now active. OK. Y button. OK. Dobře, to je na questlog. Pardon, Pájo, pojď s námi na chvíli. Teď si beru Pokémona konečně. A dobrý ráno všichni. To si potřeboval, profesore. Aby jsem zkompletoval na Pokédex a no, prostě abys přežila v této zemi. A já absolutně musí projít tohle zkouškou. A jakožto profesor Pokémonů, mám lístek na to, aby jí pomohl to dokázat. No jasně. Už zase. Pojď, Pájo, vem si Pokémona, který se ti líbí. S tvým vlastním partnerem budeš schopná bojovat s divokými Pokémony venku z vesnice. Tihle malí drobečkové jsou mi velice, velice blízcí, ale je jasný, že mají do tebe docela zájem. Tak co, moje divče, jakýho Pokémona bys si chtěla nechat? Já chci tu sovu. Ani nevím, z který série to je, nikdy jsem to neviděl, to cute as fuck, ty vole, to kulatý. Jasnej Cyndaquil, Cyndaquil už znám, mě zajímá tohleto. Dívej, to vypadá jak Tamagotchi. Chceš, aby Rolet byl tvůj první partner? Ano. No. To je úchylný, jak si to řekl. Tak já nevím, ty vole, my girl je úchylný docela. A s tímhle jeden z Pokémonů, co si chytl na té pláži pro mě, tak nyní bude tvůj. Dobrá práce. Narval jsem Rowleta zpátky do Pokébalu pro tebe, tak teď si ho vem, je tvůj. Díky, profesore. Nyní je můj. Víš, co je uchylný metlo, že týhle holce je 15.
abych ti poradil, mé děvče. Dávej si pozor na to, které pokébaly jsou prázdné a ve kterých máš Pokémona, když jsi tam venku. A? Jak jsou nasraný, jsi si nevybral. A oni mu fanděj. Dívej se, jak mu fanděj Rouletovi. No, možná chtěli pomoct Pai s její zkouškou. No. Jako, je to možný, no? Přece jenom vyběhli z vesnice, když Pai vypadla z nebes. No, ale nebojte se vy dva. Za chviličku mi pomůžete s mým výzkumem, jo. Pitva! No, tak mimochodem, jaký druh Captain Celine ti dal za úkol vyschytla? O, oh, ty vole, tak to je hustý. Všichni ti z těch tří můžou být nalezeni v Obsidian Fieldlands. Nech mě, já ti dám nějaký pokéball, aby se mohla použít. Mám 50, ty vole. Tyhle pokébally možná jsou ručně dělaný, ale fungují, jak jsi viděla. Budeš mít tu zkoušku za sebou hned. Tak už jdem. Jo, už jdem hrát, sakra. Ukážu ti cestu do Obsidian Fieldlands. Spletkej se se mnou u brán na tvojí levici, jak vyjdeš ze základny. Okay. No, to je pěkný. Prostě instrukce. Žádný markery, instrukce. Vyjdu ze základny, dám se vlevo, vyjdu branou. Nepotřebuji žádný... A, do prdele. Tam fakt nemuselo být, ale tak to je pro lidi, kteří nečtou dialogy, no. To je pro zoomry. Roulette na třetí formě Evolu bude i Ghost Type, měl jen grass a bude to furt cute kulička. Kdo to je? No, týhle ženě je 15, možná. A jaké zvláštní setkání tady máme. Už teď vidím, že jsi docela charakter. To je chlap. Jsem Volos Ginkgo Guildy. Místo pro jakékoliv vaše obchodní potřeby tady v Hisui. Slyšela jsem, já nevím. Jako tobě mluví. A spadla jsi z nebes, co? Tak to je fakt příběh, který bych ráda slyšela. Oh, a ty máš Pokémona. Jsi opravdu plná překvapení, ty vole. Vyšetřování zvláštního a novýho je klíčem k úspěchu jakéhokoliv dobrého obchodníka, tak co říkáš? Co kdyby já a ty jsme se koukli, jak tvůj Pokémon, jak naši Pokémoni si to rozdají v bitvě, tak jo, fajn. Už mám tě ráda čít dál víc a víc, jaký krásný nález. Je, jaký jsem slyšel o zkoušce, kterou teďka jdeš zkusit. Pojďme si dát rychlou bitvu, aby jsi rozpumpovala krev, než vyjdeš ven. Doufám, že víš, že když ztratíš všechny svoje životy svého Pokémona, tak prohraješ. Okej, okay. Hurá, konečně. Tyve, kurva, tak je to chlap nebo ne? To je by. Boj! Maďo! Jo, já to zablokuju, jsem tvůj štít, Roulette, pojď! Au! To je hustý. To je hustý, je takový free, můžu kolem toho běhat. To je immersive. Bitva rozhodnutá. Dostala z přespíčů, no. Pohyby, předměty použije dobře a svět se ti otevře. Novej move. Je vždycky zábava nechat si ho Pokémona bojovat, co? A jak budou sbírat zkušenosti skrze bitvy, tak se naučí více útoků a budou ještě silnější. Ano, ano. Ale tak málo lidí má své vlastní Pokémony, jenom kdyby jich víc věděl, jak používat Pokébaly.
No, každopádně, nech mě ti pomoct s svýma... Nech mě pomoct našim dvěma bojovníkům se zotavit z jejich malého cvičení. A pro tebe, moje kamarádko z nebes, tady mám lektvary jako poděkování. Wow. Můžeš je použít na svého pokémona kdykoliv, když vypadají, že jsou v prdeli z bitvy. Budu doufat, že budeš úspěšná v té tvojí zkoušce. Více členů z Galaxy týmu znamená více zákazníků pro mě přece jenom. Mám ten log na ten access mi poslal, co mám teď dělat, nebo to je do budoucna. Dotrela se logní, Nugete, s tím. Dobrý den. Tape, děkuji za dotáz, sesícujtej zpět. Jestli můžeš tak dobře bojovat, mám pocit, že ta zkouška je pro tebe maličkost, i když to je spíš o chytání než bojování. Nyní do Obsidian Fieldlands, hurá. Kdykoliv, když odejdeš z Jubilee vesnice, musíš si vybrat destinaci na tvojí mapě a nechat Resi, dát vědět Resovi, kam jdeš. Tímhle způsobem někdo může pro tebe přijít, když se věci podělají. Okej. Okay. Takže co, je to otevřený svět, nebo je to instancovaný? Hej, doufám, že to... Aha! Ty si pája správně, byl jsem informovaný, že tu projdeš. Tvá zkouška bude mimo bezpečí vesnice, prosím. Aha, takže to je instancovaný. Aha. To je so unlike Genshin Impact. Tyve, začíná mi připadat, že to udělali spíš jako ve stylu Monster Huntera. Ještě ten camp, jak tady je, ty vole, to je Monster Hunter World normálně. Tohle je náš tábor. Tady začínáme a dokončujeme naše průzkumy. Nyní si zapamatuj, co musíš dělat. Dostal si za úkol chytit 3 pokémony. Bidu, Starly a Shinxe. Jsem zvědavý vidět, jestli profesorovi příběhy jsou opravdu pravdivé. A profesore, něco v nepořádku? No vidíš, kapitán Silin na mě přišla po tom, co si odešla. A řekla mi, že mám všechnu zodpovědnost, co se tady stane našemu návštěvníkovi. Dyti mě to uprdele, jestli zdechnu. Prostě neodbytná. Jak nám tady chcete pomoct, ale profesore? No abych byl upřímný, můj drahý chlapče. Nehodlám zvednout ani prst. Pájeviny talenty jsou opravdové. Projde tímhle testem úplně na pohodu, uvidíš. Takže jinými slovy, pořád tady mám já zodpovědnost. Neideální stav pro mě. No tak už jdem na to. Budeš víc než schopná pro tohle, pájo. Tak už mě nechte hrát, ale... Jesus. Ne. PogChamp. Fuj, pampelišky, jsem alergický. Hey, Lost Ark, budu hrát díl jak 2 hodiny, jo? Jenom prosím, musím na to GTAčko skočit. Hele, biduf. OK. Bobr. Budeš asi nějakej, ty vole, prodigy, ale... Jenom pro jistotu, tohle je, co mě naučila kapitánka Silin. Pokus na Pokémon keep it in your size. Takže loknutí kamery. Aha. Dobře, aim carefully. Takže ho chytnu prostě jenom tím, že ho mrdnu pokébalem. Vyduf. Nejzaměřenej, aha. Ty pičo, já nemusím mířit ani. Just like that, ty vole.
Aha. Jeden bidův chycen. A jdeme dál. Pavle, koukni na tohle, Herdin versus Cloud, nemůžu. Pošle mi to až to. Pošle mi to za půl hodiny, já jsem teďka na Switchi. Hra pro tebe jak dělaná, Skywhite, ty vole, chceš si to rozdat v CSku, 1v1, v kotku. V gulagu. Dej v dvory, děkuji za 55 měsíců, vítej zpět. A tady je Starly. To je zrovna vystrašený druh. Nevypadá moc vystrašený, ty vole. Ale neboj se. Čupni si do trávy a neuvidí tě. To je... Takhle si můžeš dostat blízko. B button, okej. Okay. Jsi stáhnul Stark, ale píše mi, že to vychází až 13. Já mám koupenou Founders edici VTF. Ano, v 6 se to otevře. On nic neví, clueless. Co? Co? Co to je? Pojď sem, ty svině! Můžu mám být v trávě, ty vole. Fajnej, děkuji za 9 000, jdej zpět. A to máme chycenou Starly, ty vole, přiznávám, jsem docela zaujatej. Kuku. Bog, děkuji za suba, děkuji. Tohle je zkouška, jo? Zapomněl jsem ti dát ještě jeden kousek moudrosti. Jak hodit pokéball tvýho partnera. Abych... citoval... moudré učení kapitánky Celine. Měj předmět... připravený, který nech... Chceš... jak to dá ještě do té citaci, já se pohčiju, ty vole. To je prolomená čtvrtá zeď buldozerem. Chceš mít předmět připravený, který chceš použít hnedka, abys vyslal Pokémona? Zmáčkni X! Chceš mít Pokémona připraveno, aby si vyhodil předmět? Zmáčkni X! Kapitánka je opravdu expert na tyhle věci. Jak budeš mít připraveného Pokémona? Zkus si zamířit na nějaký šutry, nebo... takovýhle stromy. Tvůj Pokémon bude lovit bobule a věci a vezme zpátky cokoliv, co najde. OK. Catching a Shinx. Počkej, takže jasně, takže měním X-ko. Teďka můžu hodit Pokémona. To je prostě FPS-ko. Ups. A rouleta už jsme nikdy neviděli. Ha? To ještě, že je 15, jo. Já tomu nerozumím. Okej. Okay. Okej, okay, dobrá práce, roulete, dobrá práce. Takže oni aj můžou těžit ti Pokémoni, jo? Já se můžu mluvit, to je hezký. Lez zpátky ty hajzle, ale. Ježišmarja, tak Bidův to vybere. Co to je? Ten shooter nejde vybrat, jo? Ježišmarja, zalezte zpátky. Tady je Shinx, wow. Nejde to ten blesk? Shinx je agresivní, věděla jsi to? Ne. Ale ne. Neboj, neboj se, jenom se fokusuj na toho Pokémona a ty na to brzo přijdeš. Jakmile je nasranej agresivní Pokémon, tak odstrčí jakékoliv Pokéboly, co hodíš. Okej, okay, okej. Okay. Jasně. Aha. Dobře, čím víc čárek, tím víc X-Icon. Jestli chce to... Aha, aha. Takže musím engage, no, musím ho zmlátit, aby ho chytil, klasika. Dobře. Vezmi si jeden z jejich pokébolů a hoď to na jakýhokoliv divokýho pokémona, co chce bojovat.
Použij to, co ses naučila s bitvou s volem. Běž tam a udělej svůj poslední odchyt. OK. Aha, aha, jasně, jasně. Nemlaď ho, já ho nebudu mlátit. Moje sova ho zmlátí. A do prdele. O kurva, už běží. O no, řítí se na nás. Co to je? Udělá mi něco ten Pokémon? Tak co, roztrhej mě, vole! Roztrhej mě, jsi agresivní, pojď! Zajeb mě! To čuchák prdeli, ty vole, tak chce mě to zabít nebo mě osouložit? Ach jo. Myslím, že bude hrozit nějaký nebezpečí. Něco si mi neposlal. Ježíš, fotku, ty vole metlo, ale tak jako... Mi to řekneš doslova 15 minut předtím, než chci začít 24 hodinový stream. Já nevěděl, co mám dělat dřív. A tak já to udělám během toho, no. Je to samice. Shinx se ohlíží, what the fuck. To je ústý, jak na to můžu koukat. Já se zapomněl, že to nesmím zabít. Fuck. Co teď? Aha, další, jasně, jasně, how convenient. Okej. Okay. Fuck, hoď to. Dřív jsem se k tobě nedostal, já to nemůžu za půl dne spíš a pak když streamovat, to mi někoho připomíná. Do prdele. Okej, okay, Nugete, napiš myšce, ať mě přijde vyfotit, jo? Potřebuji fotku s otevřenou náručí pro kampaň. A když už budeš u toho, tak jí napiš, ať mě přinese hrnek mlíka, chci si do něčeho namáčet kukýsky. Jo, to je... Jau. Tak ještě jeden leafage a... Jo. Jo, items and Pokémon, items. Pokéball. Use. Jo, to je old school tohle. A ne na Facebook, ale na Drive. Jo, jo. Okej. Okay. Co, ty jsi ho, ty jsi to fakt dokázala! Ty jsi to dokázala! To jsou tři druhý Pokémonů chycený! Ty jsi fakt nějaká, vole, prodigy! Máš fakt talent. Musel si dát profesor Laventonovi šok jeho života. Nejdřív spadneš z nebes a teď najednou jdeš a chytneš všechny naše útečné Pokémony jeden za druhým. Opravdu jsem nevěděl, že profesor příběh je pravdivý, dokud jsem tě neviděl sám v akci. A teď jsi tady a máš tři Pokémony chycený. Dokázala si zkompletovat svoji zkoušku. Ty vole, tak už teďka jsem basically mistr, jo? Ještě vyfotit. Co? Abych si do toho namáčil cookies. Tak mě vyfoť tak, aby ten bordel tam nebyl vidět. Děláme dvě verze, jo? Jedna... Já nevím, hoď to na ten disk, jo? Ten od business mailu. Google disk. Říkal jsem, že to dokážeš úplně na pohodu a přesně to si udělala. Gratuluju, pájo.
udělal si svůj první krok směrem vstříc najít každýho Pokémona. Tohle si žádá o památeční fotografii. Patnáct let, by the way. Musím uznat, je to pravda, máš opravdový talent pro tohle. Ale teď pojďme to nahlásit kapitánce Silin, je na čase jít zpátky do Jubilee Village, ha? Hurá, tak jsem si užil gameplay. Už víme asi, jaký je celý gameplay loop, doufám, že mě to nechá hrát potom, trošičku otevřený svět. Eventuálně bys měla být schopná mít Pokémona, kterýho si chytila, aby žila na pasturách vesnice. Většina Pokémonů, který může člověk mít u sebe venku, tak je 6. Ne, že bychom měli někoho, kdo by byl toho schopnej. No tak, pojďte vy dva, nebudeme otálet, kapitánka Sin čeká naše hlášení v základně. No, teplý by bylo dobrý, Myško, děkuji. Nemůžu se dočkat, až uvidím reakci kapitánky. Když si koupím na Steamu ten Peklo Stark Bronze Founders Pack, tak můžu hrát už dnes? Ano. Přesně tak. Eventually, eventuálně. Jo, ne? Okay. To jsou nějací středověcí Pokémoni. Evidentně ono. Vypadá to, že tě nebudeme muset nechat zemřít, přece jenom. Gratuluji. Prošla si svou zkouškou, můžeš si nechat ten batoh. Musím přiznat, že jsi mě zaujala. Dala jsem ti těžký úkol, abych posoudila, jestli cizinec jako ty by mohl být užitečný a ty jsi ho splnila. Tohle je tvoje oficiální uniforma Survikorpu. Jeboj. Sandále jsem dostal. Převleč se v místnosti, kterou si použila minulou noc. A potom se mi hlaš ve třetím patře. Představ se našemu poručíkovi v uniformě. Tohle je tvůj první oficiální rozkaz pro tvého kapitána. Pustě. Už žádný dialogy plus. Jo, super, ty vole. Je v té hře sex? Kámo. Vidíš tu postavičku? Vidíš tu postavičku? Tímhle ty chceš mít sex? No jako jo, v té hře asi je sex, no. Akorát mezi těma Pokémonama. Ty množíš, ty vole, jsou tam vajca. Je tohle můj domov? Vlastně není můj domov. Tak je NPCčko, fuj. Děkuji. Ale podle loru je 3000 let. Jestli není podle loru minus 300 let, protože se evidentně vrátila do minulosti. Kurva, to je tak měkký. Takhle se žerou americký cookies, lidi, kdybyste nevěděli, jo? Se to upeče a pak se to ponoří do teplýho mlíka, aby to změklo. Jak se cítíš na 24? Hele. Pro mě už to je standardní posun tohle. Pro mě to už je prostě... Já už to mám standardizovaný. Jak to dělat. Úplně na pohodu, zvládnu to.
ptajku. Jako, jak, když to bylo naposled, tak jsem streamoval 26 hodin a byl jsem úplně v chillu. Jo, vždycky člověk nějak vydrží do těch 7-8 do momentu, kdyby už normálně jako usínal. Jakmile se objeví venku světlo, tak prostě chytneš druhý dech a je to úplně easy. A pak jdeš spát na 4 hodiny, staneš, počiluješ, jdeš spát prostě tak, jak kdybys šel spát normálně a tvůj den prostě jak kdyby žádná 24 hodinovka předtím nebyla. Kurva, proč vám to říkám, ty vole, to je obchodní tajemství do píči. Aha. Aha. Ty vole, let's go. Hezký outfitík, pěkně. Počkej, a co sandále? Jak tě to nepustí, ne? Tam musím dát sandále. Díky, ach jo. Tady sandále, survey corp sanda. Co to kurva? Ponožky nic, ty vole. Vypadám, že ty to jsou ponožky obří tohle. Pro tebe je to normální, když chodíš spát 7 ráno. Hele, to je úplně jedno. To je úplně jedno, kdy chodíš spát. Důležitý je začít ten stream hned, jak staneš. Dobrý den. Ačo, děkuji za 17 měsíců, vítej zpět. Ježiš ne. No vidíš to, jak vypadáš tý uniformě. Mně to konečně vypadá, že jsi jedna z nás. Ale teda zajímalo by mě, kdy se kapitánka rozhodla ti vybrat uniformu. Vidím, že jsi převlíkla. Ohledně tvýho ubytování, tak můžeš používat nadále pokoj, ve kterém jsi spala minulou noc. A tohle můžeš taky nosit. Co to? Ty vole, šátek. Jako už vypadá starší, no. A čím dál míň jako holka. Dík. A nyní se představ poručíkovi. Okej, tak jdeme do třetího patra teda. Kroky do hudby, pok. Ty vole. Čekal jsem na tebe. Jsem Kamado, poručí Galaxy Expedition týmu. Takže ty jsi Pája. Ano, pane. Dostal jsem briefing ke tvojí situaci, včetně toho, jak jsi spadla z trhliny v nebesích. A nyní pojďme se kouknout, z čeho jsi udělána. Postav se mi v souboji. Charge at him. Já. Máš odhodlání, to ti teda povím. Musíš pracovat na svojí sumo technice, ale vidím nějaký potenciál. Ok, ta ti leze už na mozek, jak vidím. Já, ty vole, doslova, kdybych byl dubber, tak dělám to samý, co dělám v GTA roleplay. Neočekávej teplé uvítání od všech. Přirozeně někteří budou pomalí v důvěřování cizincovi, který doslova spadl z nebes. Pověrčiví mezi námi možná budou vidět tvůj příchod jako předzvěst poromy.
Ale prošla si zkouškou, která ti byla dána. A nehledě na to, jak divná můžeš být, si nyní součást Jubilife vesnice. Věnuj se práci pro Galaxy Expedition Team a zkompletuj Pokédex! Ale varuj tě, pájo. Pokémoni jsou strašlivá stvoření. Měj svůj rozum u sebe během práce. Hurá, ty vole, tutoriál ukončen. Oh shit. Další dialogy. Já to asi budu si to muset dál ještě dál, no, ale budu muset pokračovat jindy, protože za chvíličku začínalo Stark. Takže poručík tě taky přijal. Ale rozuměj tomuhle. Začínáš jako no star, nula hvězdičkový rekrut mezi námi. Jinými slovy, nemáš vůbec žádnou hodnost. Ty pičo, ty vole, tak to je insane, no. To je ještě horší jak vojín. Odváděj dobrou práci jako člen Survikorpu a budeš povyšovat mezi hodnostmi. Samozřejmě, vidíš, čím víc přidáš do Pokédexu, tím vyšší hodnost budeš mít. To se mi líbí. A pracování na Pokédexu taky samozřejmě tě dostane blíže ke tvému cíli. Chytnout každého Pokémona. Tady, budeš potřebovat tohle. Recept pro kraftění pokébalu. That's new. A taky 3000 jenů. 3000 péček. Budeš si muset koupit materiál na to, okej. Okay. 570 ohlášených členů, kdy mám to lano, ty vole, to bude huge. Ray, jsi expert ve výrobě. Ty sám. Nauč našeho nového rekruta, co potřebuje vědět. Ano, madam kapitáne. Připrav se na lekci v výrobě. Výroba znamená dělání věcí. Děláš si prdel ze mě, ty vole. Mi ta hra fakt musí doslova vysvětlovat, co je to crafting. To je správně, cokoliv, co budeš potřebovat ve své práci, tak si můžeš udělat sama. Některé věci můžeš koupit v obchodě, ale je dobrý se stát soběstačná. Tímhle způsobem můžeme dokonce chytat pokémony, pokébaly, které jsme si sami vyrobili. Ale, ježišmarja, co to vykládám, jdeme se to naučit v praxi, aby si to mohla zkusit sama, výborně. Další tutoriál. Jak dlouhý je ten tutoriál? Hodně dlouhej, no. Je to určitě změna od ostatních Pokémonů. Dobrá práce, ve zasloužení si místa v našem týmu. Moje jméno je Ant, jsem místní Švec. Asi, profesor mě požádal, abych ti připravila šaty, tak tady máš, doufám, že ti budou sedět. Doslova teď se dostal uniformu. Každodenní kimono. Okej. Doufám, že se občas koukneš do skromných obchodů naší vesnice. Švadlena, jo. Hej, tudy. Hej, baby. Tak, tady se vyrábí a tady je Pong výrobní. Tady vyrábíš věci. Docela sebevysvětlující, že? Prosím tě, už mě nech vyrábět, kurva, já chci jít ven. Když se postavíš k Pongu, tak ti dám materiály, abys udělal nějaké pokébaly. Řekněme, že to je dárek, abychom oslavili to, že jsi prošla testem.
A co se týče peněz, co ti dala kapitánka, tak ty si utrať jak chceš. Jakýkoliv recepty, který dostaneš, by ti měli říkat materiály, který potřebuješ, aby se zkompletovala. Uponku, jenom si ver, co chceš udělat a začni vyrábět. No super, ty vole, nepotřebuji ještě pochcanej, vole. Já jsem pokébal, díži. Super, už můžu jít do přírody, pustíš mě? To je nějaká pěkná výroba. Těžko uvěřit, že tohle bylo tvoje poprvé, co se postavila k ponku. Mé děvče! Pamatuješ si samozřejmě, že Pokémoni mají zvláštní moc se zmenšit. S pokébalami, co děláme, můžeme tu schopnost využít, abychom je chytali. A tak, takovým způsobem, že Pokémoní druh bude moc být plně zaznamenán Pokédexu. A tady máš Pokédex. Pokédex, OK. Takže to je knížka jenom, jo? Aha. Dobře. Ty vole. OK. Aha, to je zapsaný takhle. Cool. Proč je to šedý? Já mám research tásky u každého Pokémona. Mám různý research tásky, abych je viděl, to je hustý. Aha, OK. Tyhle strašně to připomíná Monster Hunter. Tohle jsem si připravil, protože tuhle knížku, doufám, že ti to pomůže ve tvojí cestě vyhledat všechny Pokémony v tomhle velkém regionu. Bude to trvat spoustu výzkumných úkolů, pomoc profesory zkompletovat Pokédex, to jsou achievementy vyloženě. Musím se do toho taky pustit. Rád ti vysvětlím více o úkolech, který... OK, dobře, fajn. Research tásky, fajn. A navíc čas už nemáme. No kurva. Beauregard. Jestli budete do Fieldlands tábora, nechtěli byste pro mě splnit něco? Musím tady stát na stráži, nemůžu odejít ze svého postu. Ale budu tady u základny, jestli budu ještě o tom mluvit. Jo, takže vedlejší questy, OK. Jasně, OK. A myslím, že základy už jsme tak nějak pochytili. Ale za půl hodiny nám vychází Lost Ark, tak je na čase se naladit na ten hype. Zrovna tohle konec tutoriál, teď tě nechají běhat wild, pokud chceš. Dokážu si představit, jak to vypadá, no. Určitě se do toho ještě ponoříme. Až bude čas. Třeba i dneska ještě, nevím. Uvidíme, jak to bude s Lost Arkem. Jestli si pamatujete třeba New World, tak ten byl nehratelný prvních několik dní, že jo? Jestli si pamatujete Diablo, tak ten doslova nešel spustit prvních několik dní, jo?